Rozšíření sociálních služeb a podpora denních stacionářů. To je hlavní účel půlmilionové finanční injekce, která putuje z rozpočtu města Vsetína do sociální oblasti. Peníze byly v rezervě z letošní 13 milionové dotace do sociální oblasti. Půlmilionová rezerva bude rozdělena na dva účely. Jeden z těchto účelů je pro služby terénního charakteru, které rozšiřují své kapacity a jsou zařazeny v dočasné síti z Línského kraje. Jsou to služby pečovatelská služba, osobní asistence. Další část peněz půjde na podporu ambulantních služeb čtyřech setinských stacionářů. Denní stacionáře na území města jsou potřebné služby, jejichž dofinancování vnímá máme jako prioritní a s ohledem na množství financí, které je k dispozici, jsme rozhodli a zastupitelstvo schválilo podporu tady těchto, tohoto druhu služby. Poskytovatelé registrovaných sociálních služeb ze Vsetínska mohou navíc žádat peníze z Fondu sociálních služeb, ve kterém je většina obcí Hornolidečska. Fond umožňuje jednodušší přístup k financím. Nemusí žádat jednotlivou obec samostatně, ale požádají si jednotně do, do fondu a poté, poté vlastně, kdy je žádost jejich vyhodnocena, tak, tak dostávají, dostávají dotační prostředky. Do sociálního fondu vkládají peníze sami obce ze svých rozpočtů. Letos se bude takto rozdělovat půl milionu korun.